Týden plný tance právě probíhá v libereckém centru Babylon. Koná se tam Latino Festival. Světový šampionát v tancování začal ve středu. Od rána do večera soutěžící tančí latinskoamerické a karibské tance, ale také mnoho dalších stylů. Já jsem dneska tancovala váls, tam jsem byla na druhém místě. Já tancuji karibský tance. Mám ráda merengu kvůli tomu, že je moc rychlá. Na 2 tanečních parketech se do neděle vystřídá celkem 2,5 tisíce soutěžících z více než 20 zemí světa. Mezi nimi jsou i tanečníci z Ruska, Lotyšska nebo Jihoafrické republiky. Ahoj, já jsem z Ruska. Nejmladší soutěžící tancují v kategorii Mini Kids. Kategorie Mini Kids je velmi oblíbená, protože má s sebou spoustu diváků, babiček, maminek. Výkony soutěžících hodnotí mezinárodní porota a ty nejlepší odmění. Nejdřív jsem se bála a pak jsem teda dopadla dobře na druhém místě. Cítil jsem se tak jako, že když jsem byl poprvé, tak to bylo takový, že jsem si byl nejistý, pak už to bylo lepší. Všichni ukažte to na tu kameru a všichni zamáváme. Ahoj, české zprávičky. Pro zprávičky Jakub Hříšek.